Zdravíme vás u prvního dílu na Game Teamu a jo, to u nočního hraní. Komentovat. Já tolik nečtu. Dár. Ale fakt už jsem to začal, to jo, bylo. To nahrávání. A vidíte, že DC Master, nebo já nevím, jak se tam jmenuje, je úplně zhulený. Hej, mně se to seká, hej, ty, to má 60 hej, ty ITV, můj 7 proti 3, hustě. Takže jsme se setkali na HCI a dohodli jsme se, že tady budeme taktizovat. Ty od ICV jsou plný lamy, já tady beru. Hej, fakt, nepřekřitujte mě. Jinak se křikujte mě. Tady ty začátečnický keci nikoho nezajímají. Ale my nemáme začátečnický keci, vole, my už hrajeme. Já vím, ale ty ICVčka mě tady štvou pěkně. No tak jako to... Hej, mě se to seká při tom až 60 FPS, tak dává to smysl. Dává, no. Protože nespíš nahrávat přes rekord. Musíš dávat přes rekord. Jenomže když bych nahrával přes rekord, tak bychom už to pokud museli namluvit Protože... potom. Ale ono se to neseká, jako já cítím akorát takový mírný lagy. Teď se mi to laglo jako svině. Dobře, jdem po něm. Jo, mám ho. Jej, tamhle je spawn normálně. Jo, ty jsi zase na prvním místě. Já? Fuck. Jo. Du, mě zabili. Rofl mao. Fuck. Hej, tak nic. Rofl mao je na prvním místě. Ten tam to určitě poslouchá a rofl má a... Ten IVD das... Jinak jsme si dovolili hrát na neoriginálních hrách, jenom my dva, já a DC Master, jinak má Jakub originál, protože čekáme my na... My jsme si to sice stejně dneska objednali, ale ještě nám to nedošlo. Ale ještě nám to nedošlo. Deagle bro from Afrika. Jasný, měl bys jim říkat pravdu. Oh, kurva. Kváně to odepíše. A ale proč jak se tě ptají ale, ale jak mi bude píše, jestli nechci dolar. Proč by ti psal, jestli nechceš dolar? Protože jsem z Afriky, já jsem chudej. Co si jdeme, to ti fakt nenapíše. Co když jsi nějaký Mohamed? Mohamed. Mohamed jménem Deagle Bro. Umři. Mohamedi hrajou ty. Pacha! Hele, ale to je zajímavý. Dobo, nejvolutek! Docela by mě zajímalo, jestli je Mohamed. Pacha, on mě zabije! Je Mohamed druh člověka. Nebo je to na jméno člověka? To je ta panenka, která je v těch videích. Modem, jo. Ne. Jo, on je to vlastně Ahmed, že? Jo, cože, jaký Ahmed? To vůbec mluvíš. Já řek Mohamed. No, teď jo. Ne, Ahmed. A ta panenka se jmenuje Ahmed. Hej, počkej, kudy. Hej, přišel jsem na to, jak je zabijet. Musíte si chvíli kleknout, čekat a pak vás zabijou. Já to zatepuju, já jsem tě tam blokoval, teda to mě blokoval. Hej, dobrý. Hej! My tam celou dobu střílíme a já mu asi třikrát střelil vedle hlavy. Tak jo, jdem na ně. Na demence týhle hry. Hej, taky vás tak štvou ty nízký FPSka? Ne. Nějaké ne, protože já je tak nízký nemám, ale jde to. Já mám 60 FPS. Já taky, ale já mám 60 FPS při natáčení. Já ne. Ty nenatáčíš. Sakra. Ej, jdem na ně. Ty ej, mamo. Več, začínáš štvát. Ej, ale fakt už mě začínáš štvát ty Aza. Ne, fakt ne. Potom možná přejdeme na další hru. Ale nejsem si jistý ještě, co to za hru bude. Vidíte ho? Toho za dáme Minecraft a dáme tu hru s těma živčíkama. Já mám takovej nezvyk, takovej špatný zlouzvyk. Že furt dávám tab, když nikoho zabiju, nebo když se každou chvíli se koukám na to. Skoro. Jo no, ty jsi závislák. Co pak dáme? Dáme Minecraft a takovou tu hru s těma žebříkama, jak jsem předtím hrál. Ale s žebříkama ne. To je blbost. Jo, teď si na to Eto pořídil copyright. Hej, mě to zrovna nejde, když jsme začali nahrávat. Teď se strapním před milionem lidí. Já zabil Azalku a byla úplně v pohodě. Protože to by se to stoplo, jo. A sakra, proč mám 15 FPS? Těch FPS ty to natáčíš taky? Ne. Ty jo, hej, tady jich je. Ty jo, chci pít. Nemám ho. Hej, tak já mu uteču. Já je vykillil, nebo... Jo, jsou tady jenom ale jsou tam další dva. Snipy, jo, nejsou tady žádný knify ani tak, takže... Jsou tu knify, ne? Ne, ne nejsou. Nejsou. Oh, hej, tam nás... Nepůjdeme jinám, mě ty snipy fakt nejdou. Hej, střílej vás tam, teď si dal hej, triple kill. Fuck off. On si dal Reggae. Triple kill. Reggae dick. Vota. Asi do... No jasně, no, tak jasně. Vždyť on dal tyjo triple kill a pak zabil mě. Ty hej, co tady zkouší tenhle? Hej, zkusíme takovou hru. Kde jste?
Musíme se setkat, abych vám jí mohl říct, kde jste. Já jsem u Jakuba. Dobře, já jsem... Jsi mrtvej. Teď se mě zabili, sledujte. No hele, jdi si u mě, proč jsi chcípnul? Stůl tady. Sleduj, lehni si. Jakube, kam jdeš? Pojď sem, lehni si. Je to zabil IC, já tu nechci ležet. Dobro, pojď sem, lehni si. Ne naproti mě a polezeme a budeme střílet. Jo. Já jsem rychlejší než ty. Tak to nesmíš, já ti čelím do prdele. No už ji zabili. Nesmí běžet, no vidíš, kdyby si ležel, tak tě nezabiju. Sakra, on mě zabil. Ale já se plazím a přitom mířím, ještě mám zadržený dech. Počkej, běžím. Já jsem jak běžíš, máš ležet? Teď já ležím tady. Tady frak, máš ležet. Vedle tebe. Hej, já vůbec nikoho nevidím. Ježi, já mám cože, ej kurňa, mě to ujelo. Ej, ale tohle mapa se mi fakt nelíbí, protože já jako... zrovna jednoho zabil z toho lehu, takže je vidět, že to funguje. To má vytahuji ti z prdele R700. No vůbec. Kde jsem ti měl do prdele. To nás stojí za zády. My se tady jak debilové tří plazíme vedle sebe a... Je po ně. Tyjo, vidím mu nohy. Tyjo, vedle. Oh, vedle. Oh, vedle. Oh, vedle. Sakra, ty ICV jsou nějaký dobrý. Oh, vedle. Hej, přišel jsem na to, musíme jít v kleku, ne v lehu, ale v kleku. Pojďte vedle. Kde? Tady. Vidíš mě? Tak v vidím kleku. Tě, Rich, tady. Vždyť mě zabili. Já to jasně jedno. Hej, já dostal nápad, nesmíme jít v kleku, my musíme jít ve stoji, ale kempit tady. Tak, jedno. Hej, teď po mně něco střílí. Tak dělejte, pojďte sem, musíme tady kempit tady zatím a nesmíme umřít, ani jednou. Tyjo, co hej, když umřem? No, tak už jsem to porušil. To nesmíš umřít. Mě tam zabil Dolby, on tak kempit zatím. Dobře, tak... Zatrest budeš uvádět, uvádět další hru. Už mě zase zabili. No tak zatrest uvádíš další hru. Cože? No tak dobře, no tak už můžeme hrát jinou, tady to už mě nebaví, už mě zase zabili. Kolik máš? Skore. 9:29. Jsi lava. To já mám typin neumím. Čistý 15, ne teď máš 16. Hej, takže až mě teď sejmou, tak ukončíme tohle tu část a... No skvělý, jak to zukončíme za 5 vteřin, tyjo. Hej, tak ne, vůbec vám nejde to. Mě teda taky nála. Mám ho! Teď ne, teď ho nemám. Ne, nech mě, nech mě. Ne, on mě zabil. Hej, já jsem hej, přímo... vedla. Dobře, tak už mám další hru vymyšlenou. Minecraft? Jo. Ty jsi neměl vymyšlet další hru? Já, lidi ti mi řekl, že to mám zatrest. No, já řekl, že ji máš uvádět. Víš jo, tak vítejte u Minecraftu. Ne, my ještě v Minecraftu nejsme. Dobře, jak chcete, tak v tom případě tam teda vběhneme. Střelíme tohodle. No dobře, měním to. To, co jsem říkal. Říkal, že až střípneš, tak pojeme na teď jinou. Říkám, že to měním. Jo, aha. Jede. Tak už mě se zabili, hej, ale to vůbec nejde, jo. Já vždycky jednoho zabiju, pak zabiju mě, pak zabiju jedno, pak zabiju mě a takhle zpravdu. Ten je můj. Ten byl můj. Já ho ale nezabil. Tenhle je můj, tenhle. Ale ten byl můj. Tady je jeden. Ten mě zabil. Hej, měli bysme taktizovat. Přišel jsem na to, jak budeme taktizovat. Pojďte ke mně. Kde jsi zas? Tady, u Deagla, bro. No kde je Deagle, bro? Tamhle si, tak už mě zabili. Hej, vy vůbec netaktizujete, pojďte sem, já už jsem vymyslel taktiku. Mě zabil Regedik. Pojď sem. Dělej. Tady jsem, střílím teďkom. Ale počkej. Ale víš kolik lidí tady, jo tam jsi, hele já tě vidím. Jo čau, za to umříží, ty se kej no, čau. Bacha, máš zádech jedno, jestli ti to nevadí. Au. Vadí ti to, ach jo, tě poškrábal. Jo hele, právě jsem nás bránil, tak jo. Ještě se sem musí dostat Dominik a stihneme to. A to nedáme, se... už se koukni na čas. Já jsem tady. Au, já už tam nejsem. A Dominik taky ne. Ty vole, jste jako víš. Já už tam pět, já už tam tu i Roflmao, pojďte, hej, pojďte tady bloknout Roflma. Jsem tu. Pojďte bloknout. Dobře, takže my se pro vás teďkon s vámi loučíme a budem za chvíli tady.
Takže zdar, jsme pořád u Call of Duty 4 a akorát u nového, dal by se říct, modu. A to zdár, je... Zdár, jsme u Deathrunu. Jo, zdár. A musel jsem vás uvést já za trest, že mě zabili. Takže jestli nevíte, co je to Deathrun, tak to máte blbý. Ale můžeme vám dát IPčka, protože teďka pořád hrajeme ještě na těch Vares verzi Call of Duty 4. Protože nám ještě nepřišly ty originální verze toho Call of Duty 4. Teda ke jenom. Počkejte, no. Zůstaneme na začátku. Jo, hej jo, zase někoho bloknet. Tohle, tenhle tu tak. Tady toho, tady ten je tady v té straně, ten krep. Pojďte sem. Jaký krep? No jo, hele. Už ne. Tady, Endrome. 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 Takže právě blokujeme Endroma. Protože on když bude dlouho skákejte, stát, to tak to, když bude dlouho stát na místě, tak ho to no pak no a dobrý, tak mi dám. Vody a fuck it. Už jo. Počkej, jak se dává tady to, já jsem to zapomněl. Musí space a F. Jsem rychlejší. Hej, ten F snip, FMM snip mě předběh. FMM. O, cože? Já spadnul! A potom se ukážeme na jumpech. Teda potom se uvidíme na jumpech. Hele, on tě blokuje. Já vím. A to! Oh, nice. Právě zabili aktivátora. Hej, to bude copyright, ale. Bude, no. Ty blbý písničky v pozadí. Tyž běžíme. Ne, neběžíme, blokneme někoho, ne. Dítě ale zvíran. Hele, Flugel, pojďte sem. Jež, já jsem spadnul. Jakej Flugel? A mě to napsal v prozbyt s tím, že se... Jo, pojď ho bloknout. Ale já už běžím, že jo. Nic běž, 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 já mám jenom ruce, tak to je dobrý, no. Ty ruce. Prohlídneme si detaily rucí. Rucí. Rukou. Rukou. O, vidíte ty pohmožděniny, jak má na obou palcích ty samý pohmožděniny. A na obou kloubech ukazováčku taky. Ježíši, tady nějaký skočil dolů. Dobrý, běžíme. Hej, Tome, dáme amnésii, ne? No jasně, tu taky můžem dát. Hej, teďko mě tady ten good Clyre skoro schodil. Jo, běžíme. Hej, cože, jak už se mohli dostat, jsem byl ještě před chvílí první. Takže lidi, právě kvůli vám jsem teďko nesejmul toho aktivátora, takže si za trest dejte facku. A kdo to udělal, tak to napíše do komentů, protože tomu nevěřím. To tam nikdo nenapíše. Právě. To budeme rádi, když se na to vůbec to... Ten milion. Jo, lidi na to, ty vogo, jaký kokos. Snipe. Ty kráso, on to zapnul, hej, já vůbec to nečekal. Big bro, noob blocker, hahaha. Tyž, hej, viděli jste to, jak mě blokli. Nevidím. Hej, tak teďkon jste právě v přímém přenosu všimli si, jak to asi, to voní. To není přímý přenos. To je jedno. Ty kokot. Největší sranda je tady urážet, protože nejsme na českém serveru, jsme na nějakým England. Ty kokot, ty kokot, ale teď to napsal nějaký. Dokonce na nějakých těch serverech zakazují mluvit jiným jazykem než jejich, takže to jsme byli na jednom, kde nám zakazovali mluvit jinak než anglicky a německy. Ty drž... Sedala boka. Ty drž kokot, bo za to já ban. Je ban, ty drž ty kokot. Srováku. On je tot? Hej, on je ten? Admin? Ne. Jo, tak to bude totálně copyright, takže tady to video snad ani neuvidíte. Jo, to uvidíte. Hej, tak to si dělá srandu ten Slovák jeden. Prej, že jsem ho bloknul, já mu dám, jak jsem ho bloknul. No a co, tak já je to Slovák, a co jako? Hej, nepůjdem na ty jumpy. Děti, já ne, nebude bavit. Hej, ale počkej, já jsem se tady bloknul. Jakuba, ještě žiješ. Jop. Já se totiž nemůžu hýbat. Kde já se chci kouknout? Hele, tady. No jo. Já nic nemůžu dělat. Tak se na to podíváme. Ne, já budu kill. Hele, to by normálně chodějí nohy. Fuck jo. Jo, to by chodějí nohy. Slow motion. Ne, asi slow motion. A už umřel. A fuck, hele, jak skočí do té pily. Tak já skočil do díry. Ty jsi skočil do té díry. Takže my se s vámi loučíme, uvidíme se u jumpu. Proč zdravíme to vás u další části z videa. Hej, ale mě to přehodilo, já nehodil. Počkej, přijal nás uvádím ve videu. Takže teďko natáčíme s 4GF a to i s jedním novým tady tím. Jmenuje se Modby. Mosby. Jo, přesně tak, zbytek vás nemusí vůbec zajímat.
Takže si to užijte. Řekni něco, Mousby, ať tě slyším. Dár. Nevím jak to... Hej, cože? Že jo, on zabil skoro i mě a byl... Ne, ale on je hacker. On na mě střílil přes ty sudy. Tak ne, no, on do těch sudů jenom čuměl a pak vystřelil. Hej, ten Ragines. Jak vidíte, tak mám skoro 8:5, což znamená, že jsem hrozná lovka. Pět hoven, bacha. Já mám štěstí. On má nějaký, on má vohek podle mě. Hraje proti nám pět hoven se 108 levelem. Jo. Na 4GF totiž dali 210 levelů, jo, 210 levelů. Ale ne, čemu jim těch 210 levelů je? To když nám. Jenom do statýho levelu dostáváte nové věci, jo. Ale jaký má staty? Mně třeba osobně stačí čtvrtý level na to, aby jsem dokázal hrát. Já to říkal Dominiku. Hej, dáme si vár. Ale jim ne. Víte v čem? Dáme si vár v tom, v karaoke party. Tam jsou normálně vár. My se neslyšíme navzájem v tom váru, ale zpíváme a přibíjí nám body podle toho, jak to trefujeme. Já tady nemůžu křičet, bratr spí. Teď nebudeme spít. Teď nebudeme řvát. My budeme to. My budeme zpívat. No ale... Tak budeme rapovat, tak si dáme nějaký rap. Dáme battle. Bottle in bottle. Jako dnes. Ty tam flashy, abys měl efektivní natáčení. Ty jsi tam běhl. Jo, on mi skočil přímo do střely, hej, ale tomu byste nevěřili, ale on mi fakt skočil do střely. Vidíte, tak právě teď si někdo pustil heli a machruje tady s ní nad námi. Tomíku, když tam nejsi. Kde? Jo, jsi tady, dobrý. Tamhle někdo běží ze stanem. A tamhle někdo bez stanu. Ježíš, ten je náš. Tak jo, tak jdeme. Dneska jsem byl na tom promodu nějakým, kde se ti když zabiješ, ti odečítají ty jiné body. My taky, my jsme se nastřílili schválně. No ty, já jsem hodil granát do nějaký budovy a měl jsem minus 30 bodů. No tak mi dávali ty, že jo, války. Prostě na začátku přes, na spawnu jsme na sebe nezamířili a stříleli, samozřejmě to nešlo Dominikovi. To byl ale vůl, on si fakt myslel, že ho nezabil. Ale ještě si tam lehne, ale už měl půlku plátnou. To má blbý. Ty jsi ho viděl, jo, ty hraj s ním má. Jo, mě to přehodilo. Aha. Jo, protože jsem odešel. Kam jsi odešel? Do spektru. Ne, do spektru. Dominiku, proč skáčeš, když běžíš? Protože jsem tak zvyklý. Jo. Aha. Nechci, aby mě zabili hned na začátku, abyste z toho něco měli. Hop, hop, hop. Jak jim to tam naházel? Ty jsi mě viděl? Jo, já, no už nejsi. Už nejsem. Byl jsem, už nejsem. Už nejsi mezi náma. Tak se koukneme na já a Kuba. Jo, jak vidíte, jak právě teďko míří. Míří. A pal, a netrefil ho. Ale trefil. Teď si tam pro něj dojde a dá mu knife. O, nedal mu knife, protože tady nějakej sunroady. Dal mu knife, dobrý, pogratulujme mu. Nevím, jestli to bylo slyšet, ale tleskal jsem docela blízko mikráku. Jsi tleskal u huby, jo? No. Jsem dělal jazykem, víš. Je to tak nebaví. Co tě nebaví? Proč to řekl jak zvolený? Ty dobro. Ježíš, Jakuba. Ježí slám. Pět ráno, co pět ráno? Drž držku. Vždyť jsem zase držel shift. Já taky. My jsme našli na 4GF takovou hráčskou hantýrku a tam podle nich je v držku. A mouse by hned se musí přidat. Ale to je modby a je to ten, on s námi natáčí, víš. Potom se možná uvidíme ještě teda u další hry. Hej, já si jdu pro bombu, moje bomba! Tadle stala má 134 levelová, si myslí jako, že když má 134 level, takže má víc zkušeností. A že díky tomu si může brát bombu a já ne. Tak vůbec, tak hned to není. Cítla. Vod. Best. Infrajex. Pacha granát. Lol, Infrajex, ty hodíš granát. Flash. Tomáš. Teď se to hodil. Hej, Infrajex. Ty jsi hodil flash. A od toho flashe vybouk sult, jo. Já to nechá... vím, no. Jak on ho zabil, může... ten flash. Jak od flashe může vybouchnout sůl? Nevím, ale byli jste toho svědky, že jsem nějak nečítoval. Hele, tamhle z někoho se mi zdá, že vidím. Ale nevidím. Přesto tam střelím. Nebyl tam nikdo. Střílí do křoví, vole. Hej, sleduj, jo, sleduj ten bulk. Já jdu tady do sudu, jo, a ono mi to skáče.
Ty claymory, ty volko. Už dvakrát mě zabili. Zleva Tomíku myslím, že bude. A jak já mám sakru vědět, kde je zleva? Vepředu. No, ty to říkám. Ty, ale ty jsi neřekl zleva. Tak já jdu k vám, tady. Ne, vůbec. Hej, tak ale já to jdu len s takovejhle matěma. Teď on si tam prostě přijde, zamíří na mě a zabije mě. To se nedělá. Ničí. To jsem psal já. Jo, ale já to psal do týmu. Hej, cože? Co? Ono sejmu. No teď já ne, vůbec to neviděl, prostě Deagle je neupravený, oni ho prej budou upravovat, protože je moc... Oni jak se tu předhání o tu bombu ne, a zase jí vzal ta lama San Rody. Takže, právě teďkon vidíte největší lamu na 4GF, a protože to lama není a mě vadí, že mi vzal bombu, tak mu samozřejmě nenadávejte. Takže já si počkám, až ho zabiju a pak si tu bombu vemu. Nebo já ho zabiju. Jasně, že mouse by musím poznámku. To si ten dělá srandu, já ho zabiju a on si tam položí claymore. Bacha, jakové, určitě tam má další claymore. A já nic nevidím. Já se tulek nějaký lamy. Vidíte ho? Toho mám. Jo. Vidím tady Jakuba. A uzilin ho, viděli jste ho, teď vám tady ukazuju, kde byl prstem, ale viděli já jste ho. Já ti budu říkat, Jakube, kde jsou. Hej, takže já beru snipu a teď je tu úplně vykillin. A tady bude gamer. Chceš říct, kde je nalevo, jeden je tam nalevo. Tady ne nalevo, jako rovně. Konečně! Takže poslední kolo. Oh, ne, on je tam nalevo, nalevo. Ne nalevo, rovně. Tak se s nima rozloučíme a uvidíme se u dalšího něčeho. Co se? Dobře, takže čus. Takže jsme tady kilo, zase. Jsme na, zase na 4GF, u stejný, já na ne. Serveru. Já tam ale nejsem. Tak on tu není. Komu to vadí? Ale ty nám ani nechybíš. Ljubu. Takže jsme tady nahoře ze snipava všichni. Jak vidíte, tak je tady se mnou hlavně ten, který mu nemůžu přečíst jméno. Uzilino. Ale počkáte, já jsem proti vám, proč jsem proti vám? Je tu Uzilino, ten s námi teda nevolá. Game me, cože? To má volat, no. To má blbý, jsem chtěl říct teda. A pět hoven chcíplo. Pět hoven. Tyhle ten jméno, pět hoven. Ne, asi kdo by si dával nick pět hoven. Pět hoven. Wow, hej, teď jsem skoro spadnul do té díry teď. Ou, jak nebo, zábavné, nebo, zde to nebo kraťasy. Já to tak bolelo. Až jsem tamhle někoho zahlídnul. A fakt jenom jako, že zahlídnul jsem ho jenom jako halucinaci. Takže si skočíme sem dolů. Dár. Dár. Bacha, jde sem. Kdo? No ten vocás. Vodník. Ne, kempy. Jak tam kempy oba? Tak jo, máme super taktiku. Hele, jak to plantou na háčku. Tamhle jdou, bacha. Kde? Tamhle, nahoře. Jde. Už to přešli na druhou stranu. Kecáš. Koukni sám odby. A musíš pomalu, víš, oni už tam budou. Přešli to. Jo, jde sem, jdem. No a zabil mě. Ježiš, ty ho vidíš první, ale on tě zabil. To mi za ten barát. Je proč, barát já si počkám nikde. Tady. Uzelíno je ale na střeše, takže... Pět hoven ti radí. Já se to je levák. Ten Uzelíno stří úplně za něj. Za koho? Já ho nevidím. Tady ten je nějaká Uzelíno co si dá na vidíte ho, vidíte ho. Já mu jdu dát knife. Tak ne no. Tak ne no. Zkoušel jsem. A ten Uzelino je úplně blbý. Dopustil k tomu minkráku psa. To je Dominik. Spíš retarda. Co to má retarda? Čau. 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 Hej, Dominik, udělej zase klouce tady drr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 
What? Prej. Nenápadný střih. Dobrý, tak klidu. To bude už tak to trapný video. Přemýšlím, jestli ho vůbec uploadnem. Jo, dáme to na GameTeam.cz. No teď jo, to určitě, ale jenom jestli ho uploadnem. No, ty ho uploadneš. Jestli ho uploadnu. Wow, viděli jste to?
Jo, uhoř, Kempo, uhoř. Já jdu na CS-ko. Jo, oni to plantli. Ty nemáš CS-ko. Mám. Nemáš. 1-6. Já taky, tak 1-6. Já tam jdu. Tak dělej modby, kryju tě. Do prdě, já to chtěl plantnout. Gun game. Server je plný. Máš. Najgota, ty jsi dával háček? Ale na deepmatchi je volný. Ty jsi použil háček? Jo. Ty jsi ale vůl. Jaký háček? No háček. Provázek. Zase yeah, let's go. Co tam děláš? Tak jo, už mám skoro 1-0. Teď jsem spadnul. Dobře, takže mi to pro teď, až jedno zabiju, ukončíme tuhle tu část. Proč jako? Takže vás zdravíme u pokračování v nočním hraní. Ovšem teďka už musíme mluvit o něco potišejc, protože už všichni spějí. Jako ne z nás, samozřejmě. Takže teďkon tu hraju já. Infracamp, Infrarunner, to jsem pořád. Já jako já mám Beastman, takže řekněme, že teďkon se jmenuju Infracamp, tak Infracamp. No a pak je tu Ava. Avík, CZ. Možná znáte z Global Games. Ten teďko nemluví, protože bude mluvit až za 8 hodin. Pak je tu ten se tady jmenuje Modby. Je to... Toho neznáte asi vodníka. Pak je tu Jakub. Toho znáte možná z Minecraft týmu, nebo z jeho channelu, když točil Frag Movie na Call of Duty 4. A... To je asi tak všechno, takže pokračujeme v nočním hraní. Před chvílí jsme zpívali, to vám určitě natáčet jsme nenatáčeli. Možná zítra. Protože jsme tady řvali, takže jsme neměli tolik prostoru, takže zítra možná bude víc času a natočíme vám něco i z toho zpěvu. Že? Jo, jasně. Čo? Ze zpěvu, musím říct. Jo, jasně. Ty jsi jak nějaký retard. Co? Všichni potichu jenom kým stojí. Čo? Teď jste museli přeslechnout jeho příjmení. Teď předtím jsme na něj taky volali. No a co? Vadí ti, že bude tvoje příjmení? Jo, vadí. Proč? Tak já to vypípám. Jo, tak já řeknu Kincel. Tohle vypípáš. Neříkej to furt, budu muset víc toho vypípávat, chápeš? Kincel, řekni svý jméno, Kincel. Kincle. Šmída, Jakube, šmída, držu, a ty to máš to taky. Nevadí. Klidně mi říkej příjmení, mě to nevadí. Mně je jedno, že mě budou znát jménem. Oni víš, tolik lidí je s tímhle jménem. No, to mi povídej. Ava je mrtvej. A já taky. To je super, no. Hej, pojďte na promot. Vždyť jsme na promot. Ne, tady to je HC i Snape. No, promot. To je promot. Hej, ten hejzlik tam kepí, ne? Schválně, aby mohl zabít mě. Prostě modlitba. Hej, pojďte na normální promot, když můžeš znít pistola, ne jenom... Takže jsme zpátky, tentokrát na Gun Gameu. Prdele. Čekáme, než se všichni připojí, jak vidíte, tak se modby připojuje. Ava se připojuje. Už jsme tu skoro všichni, vcítni, vidíte? Právě zdravím jenom... všechny posluchače! My posluchačů nemáme, my máme více sledovačů. Jak vidíte, tak si to tu kosím, přitom jsem teďkom přišel. Ale jsou to ludzky, no. Jakoby ludzky jako štěstí, jak vidíte, jak první hráč... On už má 17. level. Jak vidíte, jak první hráč má 17. level, takže obrovská nevýhoda pro nás. Oni ne, s tou pistolkou je to v pohodě. Že jo, já si to teďkom taky nějak, tak jsem je vykiloval. Ono se střílí strašně moc rychle. Nejhorší je tady u toho přejít asi tak přes ty broky. Teďko jak vidíte, tak už jsme asi nějak tak asi utahaný. Teda mně se to nezdá, ale srandu už si dělat nemůžeme, protože musíme být potichý. A... Tak budeme dělat tichou srandu. Ale tichá sranda se nedá dělat. Nebo se přitom aspoň nedá tiše smát. A proto...
vám budeme točit asi jenom teď takhle, sice jsme slibovali asi víc her. Jak vidíte, tak to nevyšlo, že všechny... Asi zítra natočíme i Minecraft. No, my jsme zrovna teď takto. Na GameTom nebudou žádný takhle soustředěný videa, že bychom nějak dopředu si to připravovali. To budou spíš videa jakože ze standy. Když se budeme nudit, tak pro vás něco natočíme, ani to nemusíte sledovat. No tak to nemusíte vlastně, to nemusíte nic. To jsem řekl úplnou blbost. Jestli nechcete, tak... Jestli nechcete, tak nemusíte to vlastně nemusíte nic. To je jedno. Tyjo, tady mám stejný FPS, jako jsem měl předtím na těch snipách, ale tam se mi to, tam to vypadá jako, že se to laguje. A přitom tady mám ještě menší FPS, jak to tak vypadá. Jinak, jestli nevíte, co je to Gun Game, tak tady je střílíte a když zabijete dva pistolkou, tak se vám zvýší level. Když mu dáte knife, tak jemu snížíte to, jemu snížíte level a sobě ho o jedna zvýšíte i bez toho, abyste přes tu zbraň normálně přešli tím, že ty dva zabijete. Teďkon pod iglu mě bude čekat taková pitomá broka. Ta první broka, pak ta automatická, ta poloautomatická broka. A dál MP5. Na tu se těším, protože od té MP5 už to jde docela lehce. Jak vidíte, tak tamhle z vrhu mám ukazatel frameů. Takže se můžete kouknout, jak to mám při nahrávání. Teďkon mě tenhle ten teda sejmul zrovna nešťastně, že byste taky něco říkali, já to tady komentuju sám. No, není co. Ještě k tomu při nočním hraní se nemá skoro vůbec mluvit na lidi, jako to mám komunikovat mezi sebou. Tak ty tady na ně mluvíš. No teď jo, já rád, ale vy byste se měli taky zúčastnit mýho rozhovoru se sebou. No, tak to jo. Tak jak vidíte, jak jsem dal headshot. No. Tak dobře, jak já budu komentovat jejich hru, tak jak vidíte, tak Jakub právě teďkon zemřel na snipu, jak vidíte, tak Mod by právě teďkon umřel na Killer Stain. Jak vidíte, jak jsem právě umřel na od Garfielda, jsem byl zabit. Jak vidíte, tak právě všichni umíráme a to nám docela jde. Tím se můžeme chlubit, tím jak umíráme. Protože mít 9-6 to fakt může jenom lama. Takže... Nemyslím to vůbec ironicky, myslím to opravdu vážně. Takže já se připravím na tu střechu. A protože dva z těch, co se mnou volají, jsou proti mně, tak bych jim to možná nemusel říkat. Já si tady jak debil povídám sám pro sebe, že jo? Tomíku, jdu za tebou. Super, já vůbec nevím, kde jsi. Mám broku, ne! Já taky. Ty more, ty jsi mi toho čornu, jo. Hej, tak pojď za mnou. Tamhle, tamhle, viděl jsi? Pojď, tady chvíli počkej. Už je mrtvý. Ty jsi ale hajzo. Dobře, tak zítra se těšte. Jo, tam byli Zítra se těšte na písničky z karaoke. A snad i na jiný hry než Call of Duty. Zdár. Co? Ty jsi už to vypl? Ne. Aha. Stačí proč říct, končíš? Jak můžeš končit nahrávání? Co to má? Já řeknu tak... Co to jako mělo být? Co to jako dohojíš, proč se směješ, vole? Já řeknu jako... Tak zítra se podíváme na karaoke. Zdar. Jako my jsme prostě... To mělo být jako zdar a sílu zpěvu. No jasně. No teď já ti věřím, my ti věříme, my víme, že si tohle se chtěl určitě říct. Ta brokovnice je teplá. Jak může, no to je teplá, já jsem si ji přehrávala, i když to tady v té hře nejde. Jak vidíte, tak ta MP5 není moc nic. Cože, já nemám VH, to je kokos. Jo, já řekl moc nic a ono se říká nic moc. Je, jak vidíte, tak tady podezřívají toho Jakuba.
Já AKB. Nevíte. No protože ty máš tu přezdívku, ne? Že používá VH. Jak vidíte, tak má úplně katastrofální score. A oni ho ještě podezřívají z VHčka. Takže to mi vyšlo. Wow! Fuck! What the fuck, ej, to je lama! To je tak lamas! On mi dal knife! On mi dala knife! Hej, tak to vůbec. Hej, takže pro dnešek by to asi nemuselo stačit. Ale nestačilo. Teď říkám, nemuselo stačit, takže pokračujeme. Doufám, že už jste se rozloučil. Znovu. Viděla zase zdár. No asi. Když se zítra uvidíme u karaoke, zdár. Říkám, pochopte, že to mělo být zdar a krásný den. Zdar a krásný den. Jo, ne, zdar a krásný den, když my hrajeme v noci, že? Krásný den, co bude teďka? Jinak už je 1 hodina ráno. Kdybyste to chtěli vědět, to už asi nechcete, ale mně je to jedno. Důležitý poznatek. Já na to kašlu, já z toho videa nic vypípávat nebudu. Já to prostě akorát s enkonduigingu, jo. Mm-hmm. Ještě z Fresras. Přes Sony Vegas to vemu dohromady a... Docela by mě zajímalo, přes co se to dá dát do nejmenšího formátu, jako co musím mít k tomu, abych si to dokázal dát do nejmenšího formátu, jako třeba renderovat přes Sony Vegas, renderovat přes Camtasy, nebo přes co to dám do nejmenšího formátu. To by mě docela zajímalo. Teda nejmenšího formátu, nejmenší, aby to nemělo nejmenší velikost. Zdálo se vám, že promluvil Ava? Ne. Mně se to taky nezdálo, on fakt promluvil. Třeba nám tam povídá něco celou dobu. Ne, on fakt promluvil, se mi zdálo. Jo jo. Ne, fakt byla to pravda, nezdálo se mi to. Ta druhá broka není tak hrozná. Tam u ní nejsem. Já už jsem lákáčka. No já mám takový zvyk prostě, nebo zvyk spíš takovou zlozvyk, že vždycky kliknu na tab, když mě třeba zabijou, tak se kouknu na tab, jak jsem na tom ze skore, přitom mě to skore třeba vůbec ani nezajímá. Dobrý, já jsem promotoval, ani jsem nikoho nezabil. Nebo asi hacker. Ne, ale já jsem ho nikoho zabil, ale jakože už jsem byl mrtvej a oni ty rány tam museli dolítnout teda. No, tadyhle si, jak už vidíte, tak jsem jich už pár zabil. Nemachruj. S G3 tadyhle budu běhat. Já nemachruju. Já... Ten leva, co jim jenom, já se jim snažím něco vyprávět. Turn it off, please. Devil. Já mu dám 2x headshot omylem, to no zoom, G3. Jo, omylem, jo, takže ty si nechtěl, ne? Nechtěl jsem, ale ne. Ty ale bohej, ne jednou ráno. Ten škorpík, to je hrozný pekáč. To jo. To je to dost slabý. Hej, cože, ty si jako posral to. Já jsem se s tím dostal na 17. level, no. Hajzo. Play good game, bad game, kam. No jasně, ten se má, ty jo. Trošku. My jsme měli první level a on měl 17. Ne, asi, a ještě se tu chlubí. I prdel. No dobrý, takže jak vidíte, tak někomu už tady ujíždějí slova, takže to stopnem, než se naštenováme. Takže jsme zpátky, tentokrát na Gungamu. Prdele. Čekáme, než se všichni připojí, jak vidíte, tak se Morby připojuje. Ava se připojuje. Už jsme tu skoro všichni, cítni, vidíte? Zdravím všechny posluchače! My posluchačů nemáme, my máme více sledovačů. Jak vidíte, tak si to tu kosím, přitom jsem teď přišel. Ale jsou to lucky, no. Jakoby lucky jako štěstí, jak vidíte, jak první hráč... On už má 17. level. Jak vidíte, jak první hráč má 17. level, takže obrovská nevýhoda pro nás. Oni ne, s tou pistolkou je to v pohodě. Že jo, já si to teďkom taky nějak, tak jsem je vykiloval. Ono se střílí strašně moc rychle. Nejhorší je tady u toho přejít asi tak přes ty broky. Teďko, jak vidíte, tak už jsme asi nějak tak asi utahaný. Teda mně se to nezdá, ale srandu už si dělat nemůžeme, protože musíme být potichý. A... Tak budeme dělat tichou srandu. Ale tichá sranda se nedá dělat. Nebo se přitom aspoň nedá tiše smát. A proto
vám budeme točit asi jenom teďkon takhle, sice jsme slibovali asi víc her. Jak vidíte, tak to nevyšlo, že všechny... Asi zítra natočíme i Minecraft. No, my jsme zrovna teďkon takto. Na GameTom nebudou žádný takhle soustředěný videa, že bychom nějak dopředu si to připravovali. To budou spíš videa jakože ze srandy. Když se budeme nudit, tak pro vás něco natočíme, ani to nemusíte sledovat. No tak to nemusíte vlastně, to nemusíte nic. To jsem řekl úplnou blbost. Jestli nechcete, tak... Jestli nechcete, tak nemusíte to vlastně nemusíte nic. To je jedno. Tyjo, tady mám stejný FPS, jako jsem měl předtím na těch snipách, ale tam se mi to, tam to vypadá jako, že se to laguje. A přitom tady mám ještě menší FPS, jak to tak vypadá. Jinak, jestli nevíte, co je to Gun Game, tak tady je tak střílíte víte, a když zabijete dva pistolkou, tak se vám zvýší level. Když mu dáte knife, tak jemu snížíte to, jemu snížíte level a sobě ho o jedna zvýšíte i bez toho, abyste přes tu zbraň normálně přešli tím, že ty dva zabijete. Teďkon pod iglu mě bude čekat taková pitomá broka. Ta první broka, pak ta automatická, ta poloautomatická broka. A dál MP5. Na tu se těším, protože od té MP5 už to jde docela lehce. Jak vidíte, tak tamhle z vrhu mám ukazatel frameů. Takže se můžete kouknout, jak to mám při nahrávání. Teďkon mě tenhle ten teda sejmul zrovna nešťastně, že byste taky něco říkali, já to tady komentuju sám. No, není co. Ještě k tomu při nočním hraní se nemá skoro vůbec mluvit na lidi, jako to mám komunikovat mezi sebou. Tak ty tady na ně mluvíš. No teď jo, já rád, ale vy byste se měli taky zúčastnit mýho rozhovoru se sebou. No, tak to jo. Tak jak vidíte, jak jsem dal headshot. Tak dobře, jak já budu komentovat jejich hru, tak jak vidíte, tak jako by právě teďkon zemřel na snipu, jak vidíte, tak mod by právě teďkon umřel na Killer Stain. Jak vidíte, jak jsem právě umřel na od Garfielda, jsem byl zabit. Jak vidíte, tak právě všichni umíráme a to nám docela jde. Tím se můžeme chlubit, tím jak umíráme. Protože mít 9-6 to fakt může jenom lama. Takže nemyslím to vůbec ironicky, myslím to opravdu vážně. Takže já se připravím na tu střechu a protože dva z těch, co se mnou volají, jsou proti mně, tak bych jim to možná nemusel říkat. Já si tady jak debil povídám sám pro sebe, že jo? Tomíku, jdu za tebou. Super, já vůbec nevím, kde jsi. Mám broku, ne! Já taky. Ty more, ty jsi mi toho čornu, jo. Hej, tak pojď za mnou. Tamhle, tamhle, viděl jsi? Pojď, tady chvíli počkej. Už je mrtvý. Ty jsi ale hajzo. Dobře, tak zítra se těšte. Jo, tam byli Zítra se těšte na písničky z karaoke. A snad i na jiný hry než Call of Duty. Zdár. Co? Ty jsi už to vypil? Ne. Stačí proč říct, končíš? Jak můžeš končit nahrávání? Co to má? Já řeknu tak... Co to jako mělo být? Co to jako dvojíš, proč se směješ, vole? Já řeknu jako... Tak zítra se podíváme na karaoke. Zdar. Jako my jsme prostě... To mělo být jako zdar a sílu zpěvu. No jasně. No teď já ti věřím, my ti věříme, my víme, že si tohle se chtěl určitě říct. Ta broko, mě se tepla. Jak může, no to je tepla, jestli si ji přehrávala, i když to tady v té hře nejde. Jak vidíte, tak ta MP5 není moc nic. Cože, já nemám VH, to je kokos. Jo, já řekl moc nic a ono se říká nic moc. Je, jak vidíte, tak tady podezřívají toho. Jakuba.
Já AKB. Nevíte. No protože ty máš tu přezdívku, ne? Že používá VH. Jak vidíte, tak má úplně katastrofální skore. A oni ho ještě podezřívají z VHčka. Takže to mi myslí. Wow! Fuck! What the fuck, ej, to je lama! To je tak lamas! On mi dal knife! On mi dala knife! Hej, tak to vůbec. Hej, takže pro dnešek by to asi nemuselo stačit. Ale nestačilo. Teď říkám, nemuselo stačit, takže pokračujeme. Doufám, že už jste se rozloučil. Znovu. Dělá zase zdár. No jasně. Se zítra uvidíme u karaoke, zdár. Říkám, pochopte, že to mělo být zdar a krásný den. Zdar a krásný den. Teď jo, ne, zdar a krásný den, když my hrajeme v noci, že? Krásný den, co bude teďka? Ne? Jinak už je 1 hodina ráno. Kdybyste to chtěli vědět, to už asi nechcete, ale mně je to jedno. Důležitý poznatek. Já na to kašlu, já z toho videa nic vypípávat nebudu. Já to prostě akorát s enconduigingu, jo. Mm-hmm. Ještě z Fresras. Přes Sony Vegas to vemu dohromady a... Docela by mě zajímalo, přes co se to dá dát do nejmenšího formátu, jako co musím mít k tomu, abych si to dokázal dát do nejmenšího formátu, jako třeba renderovat přes Sony Vegas, renderovat přes Camtasia, nebo přes co to dám do nejmenšího formátu. To by mě docela zajímalo. Teda nejmenšího formátu, nejmenší, aby to nemělo nejmenší velikost. Zdálo se vám, že promluvil Ava? Ne. Mně se to taky nezdálo, on fakt promluvil. Třeba nám tam povídá něco celou dobu. Ne, on fakt promluvil, se mi zdálo. Jo jo. Ne, fakt byla to pravda, nechálo se mi to. Ta druhá broka není tak rozná. Tam u ní nejsem. Já už jsem AKáčka. No, já mám takový zvyk prostě, nebo zvyk, spíš takovou zlozvyk, že vždycky kliknu na tab, když mě třeba zabijou. Tak se kouknu na tap, jak jsem na tom ze skore, přitom mě to skore třeba vůbec ani nezajímá. Dobrý, já jsem promotoval, ani jsem nikoho nezabil. Nebo asi hacker. Ne, ale já jsem nikoho zabil, ale jakože už jsem byl mrtvej a oni ty rány tam museli dolítnout teda. No a tadyhle si, jak už vidíte, tak jsem jich už pár zabil. Nemachruj. S G3 tadyhle budu běhat. Já nemachruju. Já... Ten levací já jim jenom, mám VH. Já se jim snažím něco vyprávět. Turn it off, please. Teplu. Já mu dám 2x headshot omylem, to no zoom, G3. Jo, omylem, jo, takže ty si nechtěl. Nechtěl jsem, ale ne. Ty ale ne jednou ráno. Ten škorpík to je hrozný pekáč. Co jo? To je to dost slabý. Hej, cože, ty si jako posral to. Já jsem se s tím dostal na 17. level. Hajzo. Pretty good game, bad game, kámo. No jasně, ten se má, tyjo. Trošku. My jsme měli první level a on měl 17. Ne, asi, a ještě se tu chlubí. I prdel. No dobrý, takže jak vidíte, tak někomu už tady ujíždějí slova, takže to stopneme, než se neštenováme. Ne. Tak jsme zpátky. Jak vidíte, tak mě právě něco napadlo. Dát no, ne. Jakože nechcem novou mapu. Showdown. A... Koukneme se, jak tady panu profesionálovi modby mu, neboli Jakubovi. Cože? No, protože... Ne, ne. Takže Jakubovi, jak to tady jde, vidíte, dal knife. Takže promotoval na vyšší level a teďkon s USPčkem právě běží. Tady za rohem ho čeká určitě hráč. Jak nečekaně, že ho tady nečeká. Takže běží, nezáživný, jdeme dál. Takže jak vidíte, tak modby se tu snaží kempit. Leží tady u sudu, u popelnice.
míří, jo hele, teď to tam jeden proběh, jak vidíte, tak je tak levej, že ho prostě nedokázal zabít, když mu tam půl minuty les před ksichtou. A já ho ale trefil. Jednou ho trefil, ano, tomu nechme, jednou ho trefil, ale touhle pistolkou ho musí trefit třikrát, aby ho zabil. Takže jak vidíte, takže on je tak levej, že mu tady probíhají dva hráči, on si do každého střelí jednou a nechá ho bejt. Teď tam střílí tak náhodně, že dokonce se zabije vlastním autem tady. Jeho způsob hry je opravdu směšný. Nadmíru směšný. Komický. Nadmíru komický, ano, přesně tak. Takže jak vidíte, jde před ním hráč. Co je schopen udělat? Jednou dvakrát vystřelit a pak se nechat zabít. I potom, co si zakempne za autem. Teď vidíte. Hráč napravo. Vidí ho, skočí k němu a přesto se otočí nalevo. Takže modby běží. Probíhá dveřmi. Míří. Zkouší nějaký skill. Jo, tak opět se vrátil ke kempu. Zase k popelnici. No, samozřejmě třeba proběh hráč, až potom vystřelil asi tak 3 vteřiny potom. No, takže... Jsem zkoušel, jestli se nevrací, ne? Teďka vidíte, jak vám proběhl právě jeden hráč, vůbec no, to nějak tak neproběhl. Nevrání. Probíhají mu tam hráči, pořád je tam, vidím, jak tam probíhají přes ten roh. No jasně. No ale fakt, jo, teďka vidíte, tadyhle viděl právě teďka smrt jednoho svého kolegy, takže zkouší střílet, ani jeden zásah, přitom vystřílel skoro celý zásobník. Takže přebíjí, pokusí se na toho hráče zautočit znovu. Samozřejmě na něj narazil, ale zezadu ho sejmu už někdo jiný. Takže modby se snaží skorovat, běží, o, kempí. Já, dozadu dostal líglem, jak nečekané, takže se podíváme dále. Koho tady máme? A vík co z. Takže běží tady s USP 45. Ty, on má víc než já, jo. Běží. Všichni mají víc než ty. No to jo. Běží. Protože to mi to komentuje, ty vete. Běží. Já komentuju Avu. No, teďko. No, ale takže, modby, vidím tě. Jak vidíte, modby právě zaskoroval, právě v dobu, kdy jsem přepnul. Pak a Vík zrovna umřel. Takže na něj přepneme znovu a jak vidíte, mé tak nemá USP 45, ale Colta 45. Tady samozřejmě před sebou viděl modbyho. A jak vidíte, tak se tady Akubo snaží skorovat. Právě se mu dostalo druhé broky M1, 0, 4 a 3 a s tou se pokusí něco urobit. A to to, že se pokusí dostat na zbraň novou, neboli na MP5. Jednoho již zabil, takže teď musí dát buď knife, nebo ještě jednoho zabít brokou. A protože se mu tady tak nádherně modby nabízí, tak ho dá nejspíš brokou. Nebo ho sejme garfit dozad. Samozřejmě, originalita. No, original. Takže teď se můžeme opět podívat na modbyho, který opět zakempil zde do rohu. Takže jak vidíte, tak tady takticky kempí dvou popelnic a takticky tam přišel Avík, kterýho jsem zrovna přepnul a zabil ho. Modby taktizuje, modby je dva kroky před svými nepřáteli. Modbyho heslo je enemy destroyed. Samozřejmě. Ty no zoom vystřílí celý. No zoom vystřílí celý zásobník a samozřejmě ho nesejme na 3 cm. Opět byl zabit, jak nečekané. Takže přepneme na Jakuba. Jak vidíte, dostal se už kuzy, nezabil zatím ani jednoho. Právě teďka na něj střílí někdo, kdo vypadá jako modby. Ani bych se nedivil, kdyby to byl on z jeho levostí. Samozřejmě, o tím nechci nějak urazit. No jasně. Ale vůbec mu to nejde. Takže Jakub jde. Právě zabil jednoho hráče, nebudeme vyslovovat jeho jméno, protože to se nevyslovuje. N17 Holix. Potom tu máme Anglix.
Chicken, který ho právě zabil do hlavy. A má AK-74, jednu z nejlepších zbraní. Takže právě prochází, potřebuje už posledního zabít, teď zkoušel náhodný kill. Nepovedl se. Teď mohl ma dát mod by mu knife, aby chytil enrage a vypl to. Samozřejmě si zapnul wallhack, takže jak vidíte, no, tady střílí přes zdi. Úplně v pohodě, ani ho tam neviděl běhnout a prostě ho střílí. Takže přepneme na modbyho. Samozřejmě jeho levost nesklamala. A přes pár centimetrů tady celým zásobníkem netrefil jednoho hráče. Takže ano, Avík. Přepli jsme na Avíka, který právě je u Deagla. Opatrně schází schody, aby neupadl. Jde. Opatrně schody vychází. Opatrně naráží na hráče a opatrně si nechává projet knife břichem. Takže opět jsme přepli na Avíka. Opět dostal knife. Opět šel opatrně po schodech. A Garfield, protože Garfield nerozumí bezpečnosti, tak proběhl. Nebezpečně na něj vběhl, nebezpečně mu dal knife a nebezpečně ho kvůli tomu schodil ze schodu. Je možné, že si ublížil a proto přepneme na Jakuba. Takže jak vidíte, tak Jakub tady náhodně střílí Garfielda. I přesto se ze nepodíval na levo, kde právě minul jednoho hráče. Ovšem, snaží se vracet. Jak vidíte, vystupuje nahoru, nejprve kouká na levo, ano, onoho hráče, kterého v předešlých 5 vteřinách minul, dostal právě headshot. Dostal do headshotu. Ano, Pieton ho sejmul, Piepton. Takže se koupíme na nějakýho dalšího hráče, a to na Jakba. Takže jak vidíte, tak hned potom, co jsme na něj přepli, tak hned potom to zkazil. Přepneme na Ava, Avíka, cuzu. Jak vidíte, všimnu si hráče a přesně, aby to měl rychle za sebou, si klekl a nechal se střelit do hlavy. Ano. Taktika, jak vidíte, tak Pieton právě zapl aimbota. Takže měli byste vyhodit Pietona, protože zapl aimbota. Takže se podíváme na to, jak aimbot vypadá v praxi. Právě jsem, tady Pieton, takže se podíváme, jak aimbot vypadá v praxi. Samozřejmě, já vím, jak vypadá v praxi, sám jsem to zkoušel praktikovat. Je to ale tak k ničemu, že prostě z té hry nic nemáte, takže praktikovat to je opravdu jenom pro nooby. Takže zde vidíme opět Jakba, který se dostal již k zmiňované G3. A popelnici, kde umřel. Takže opět headshot. Opět teď se přesunul k AK G36C. Zkouší random kill. Ovšem to nevyšlo. Takže teďko nalevo minul hráče právě. A Piepton vypadl, protože jsme ho práskli. Takže Piepton dostal kick, protože... Kickly. Protože používal aimbota. To se nedělá. Takže Garfield to tady asi nějak tak vede, jak to tak vypadá. Samo sebou. A Jakub tady zkouší teďkon skilly. Takže tady skáče a zkouší někoho sejmout ve vzduchu. Což se mu nedaří. Samozřejmě. Jak nečekané. Takže kdybychom měli hodnotit, tak práce Jakuba s jeho otočkami polovičními, který se mu ani nevedou a naráží do věcí. Takže jeho otočky dáme mu asi tak. Samozřejmě jsem otočil na tu samou stranu, kam ani nechtěl. Takže za ty otočky mu dáváme tak. 8 z 20. Tak ne, tak z 10, 8 z 10. A máme tady Avík a... Avík. Už se dostal vybíhá k Deaglu. Schody. Samozřejmě vybíhá čtyři schody. Dostal i naposledy. Samozřejmě se nevzal své opatrnosti a pořád praktikuje bezpečnost nad... Devše. Nade vše. Takže opatrně vychází schody.
A dostal kill. Samozřejmě se nechal trefit tak smyslně, aby ten pád vypadal jak tanec. Dobře, přesuneme se k Jakobu. Samozřejmě se snaží dělat zase ty otočky a nemůže se trefit. Takže jak vidíte, tak já se právě přesouvám do hry. Tak já jdu komentovat. Komentuj Tomáše. Uvidíme. Právě jsi zmínil něčí jméno. Tví. Právě jsi zmínil, že to jméno je mý. Tobiáši. Co jsem chtěl? Infracamp dostal nejvíc kill, neumí to. Infracamp běží. Běží mezi sloupama. Takže, jak slyšíte mého kolegu, pokouší se o komentář mé hry. Ovšem, je to amatér, takže to berte s rezervou. Já jsem amatér, ale jsme na rozdíl od tebe umím mluvit. Je prý amatér. Dobře. Ano, výborně, Infracamp. Tyba, výborně. Tyba, to je blbost, takový. A už seš mrtvej. Takže samozřejmě, jak říkám. Jo, to je komentování, jo. Výborně, seš mrtvej. Tak samozřejmě, jak říkám, Infracamp. Tak určitě. Umrel. Ano, tak se podíváme na Avika. Leží, koukám, už je mrtvej. Podíváme se na N17FOLYF. Nesmíš koukat na jiný peč cizí hráče. Já už vidím, jak zjistíme, že jsem nezapnul nahrávání zvuku. Hej, hustý! Něco jsem našel. Ne, zapnul jsem nahrávání zvuku vlastně, já už jsem to jednou zapínal, co? Počkat, moment, Ava. A něco jdu vyzkoušet. One moment, please. Teď je trochu ticho, nechápu, proč tady mluví na Ávu, když Áva tu nic nedělá. Jo, jasně, když jsem tě zabil. No, zabil, no. Já jsem skočil a ztratil jsem level. Takže, to máme další kill. Garky mě trefí dozad, ten chuj teplej. Tamhle se nám někdo běží. No, tak. Ty vole, Infracamp, ty hajzle jeden. Tak, to máme dalšího. A už si chcípl. Jdu se nažrat. Tak, to máme dalšího, už jsme u MP5. A ty vogo, už nechtěl říct, že už si chcípl. Aha, to je byl Moldby. Ou, já chcípl. Takže jsme pořád stále u MP5. O, samozřejmě už se zde objevují kempy. Kempy! Já tam procházel. Takže si změníme jméno, protože se nemůžu jmenovat Infracamp, když neběhám, takže si dáme. Cože? Infracamp, když neběhám. Takže si dáme Infrarunner. Právě se mě tu někdo pokusí knifnout, ale nepovede se mu to, protože ten debil se mě ani nevšim. Kdo to asi byl? Jeho jméno nebudeme zmiňovat, ale zabil jsem Jakuba CZ, který tam okolo mě probíhá. O, tak ty ve teď to řek. Garfield. Dobře, takže právě jsem byl zabit. Takže jak vidíte, takže počkáme si na Garfielda, abych mu mohl dát to, knife. Protože když mu dám knife, až on bude mít knife, tak ho zase vrátím na nady a přesně se nedostává nějak jednoduše. Takže se mě tady právě pokusil někdo knifnout, ovšem já jsem u mé oblíbené zbraně, takže mě knifovat nikdo nebude. No jasně! Jo, snipa. Protože no, já nechci být knifovan, už teda nejsem u mé oblíbené zbraně, ale knifovan. Let's camp. Tive, já jsem chtěl kempit, mám zrovna snipu. Takže jsem mohl sejmout Modbyho, ale bohužel to nevyšlo, protože mě zabili ještě předtím, než jsem si ho sejmout. Takže jak vidíte, tak se zde objevují i lupckeři. Proč jsi tě jenom sejmul nozum?
A proto si tam pro něj dojdeme, aby se mu mohl dát knifa. Ten už je dávno pryč. Právě proto si pro něj přijdu tam pryč. Tak už zde ne, protože jak vidíme, tak modby opět volí kem. Takže si tam pro něj zastřílim. Jsem se nemohl ani zvednout, tyvo, jestli to znamená, že se běhli 4. Já jsem to tam prostřílel celý. Vole, tyvo. Takže už jsme u AKčka, takže uvidíme, kam se dostaneme, než to vyhraje ten Garfield. Ne, že by mi to nějak šlo, ale uvidíme. Když jsem tě trefil. Nemusí to jít ani našim protihráčům. Samozřejmě někteří kempí a proto se nedostaneme na vyšší level. Já nekempím, já jsem tam běžel dole v tržnici. Já taky nekempím. No jasně. Samozřejmě. Jenom. Nikdo by netvrdil, že kempí. Fole v tom kempí, ten by to měl potvrdit. Takže přesunuli jsme se kem 4, jak vidíte. A připravíme se, až nám tamhle vyběhne jeden hráč, tak ho nezabijem. Protože my jsme míru milovní lidi a nezabijeme lidi, co proběhávají před očima nám. Já vůbec nevěděl, takhle kam mám běžet. Takže jsme zabili Garfielda. Už ne u G36. Jak vidíte, ty vole, ten Garfield je tak blbej, on mě dal knife. Jak vidíte, co děláš, hej? No vidíte, takže některé lany to zde kazí a proto si ostatní hráči nezahrají. No vidíš, Ava to kazí. Takže to stopneme, možná se uvidíme dál, jestli ne, tak zdar.